50, levá jedna přes horizont, 150, pravá jedna, váže pravá dva přes horizont, dlouhá, 80, bude do retardéru, odbož levá 6, do pravé 8, do levé 4 na hlavní, 200, horizont zleva 50 a pravá 7, tyč. Váže levou 1, 100, levá 2 dlouhá, 150, konec polevu bude pravá 5. To popravu bude levá 4, váže horizont a váže levou 5, bacha do pravé 6, do úzka tyče, do levé 4, váže horizont a váže levou 2, 50, pravá 4, do levé 5, útane 8. Tyč, 40, odboč pravá 7 na hlavní, váže pravou 2, levá 2 tyč, je to tady hodně v kouze, 80 na horizont, pravo 120 vásenkou v klidu, pravá 3 přes horizont, tač 80, pravá 3 přes horizont, 120 kouze horizont levá 2, 100 a levá 4 dole. Pravá 1, 150, pravá rozpřezo, brzda do odbož, levá 8, do úzka s bordelem. Váže levou 3 a váže pravou 6, tam váže pravou 6, možná kat. Kat, bordel. Levá 3 přes horizont. Váže horizont, pravá 1, do levé 4, tač, do pravé 5, tyč. Bordel. Váže levou 4, 30, levá 5. Bordel. 50, levá 2, tač, 40, bordel. Pravá 2, do levé 1, 70. Alebo levá 3, do pravé 3. Bahno. A do levé 3, tyč. 50 pravá 2 tač, do levé 1, 50 pravá 2 přes horizont, 120 vlásenkou, levá 3 kat, bordel, pravá 5 tač, váže levá 2 přes horizont, do pravé 6 tyč, váže levou 5, 30 levá 4, do pravé 1, levá 2, horizont 60, dole levá 5. Bordel. 80, kop. Pravá 2, povolí. A váže levá 3 minus, do pravé 4. Bordel. Pravá 4, kat přes bordel, 80 po levu, pravá 8 za balík. 50, pravá 5 tyč, váže levou 5, 120, levá 2, 120, konec polevu, pravá 3 minus dlouhá, 150, pravá 2, 50, horizont, bude levá 2, utáhne 3 dlouhá, 250, konec bordel, konec polevu, bude pravá 2, 120, popravu levá 3, váže pravou 2,
Dole ne, jedna. Použe. 200 po levu. Bude na konci pravá 4. Dole ne, 2. Váž horizont 50, pravá 4. 60. Dole mu, a bude tam pravá 5. Dole ne, 8. 30 popravu, bude levá 7, doprava 7, přes ten retard je takový. 30. Odboč pravá 9. 30. Odboč levá 7 se štěrkem za ten balík. 20. Pravá 8, doleva 8. A 20. Bude levá 6 za balík, doprava 5 na hlavní tyč. 100. Pravá 5, 120, levá 2, do pravé 4 dlouhé tyče. Váže levou 2, 150, konec popravu, levá 1, 120, konec polevu, pravá 5, mostek, váže levou 5. Kurdel. 220, konec polevu, pravá 1, váže levou 1, 120, do retardéru zleva. Váže levou 1, 100, pravá 2, 50, pravá 2, 80, horizont zpravo, bude 80, levá 2, váže horizont, 140, konec popravu, bude levá 2, minus, 120, kurde, 30, pravá 2, minus přes horizont a 30 přes cíl. Co to je, klouže jak kouže kráva, kráva. Ale piči. To nemám.